Vítejte k mé přednášce o kryptografii. O čem bych chtěl povídat? Co to vlastně kryptografie je a čím se zabývá? Jo. Kryptografie není nauka o hrobkách, ačkoliv slovo krypta s kryptografií taky souvisí, protože obě tahle slova jsou odvozena od starořeckého kryptos, které znamená skrytý. Takže kryptografie by se asi dala přeložit jako skrytopis. A to docela vystihuje úlohu, kterou tradičně kryptografie měla. Totiž, jak přenášet zprávy nějak zašifrovaně, aby je nepřítel, ať už to znamená kohokoliv, nemohl odposlechnout. Ale postupně se ukázalo, že ty techniky, které se vyvíjí v kryptografii, můžou sloužit ke spoustě dalších zajímavých věcí. Tak pro začátek, když přenášíte nějakou zprávu, mohlo by být zajímavé nejen se ujistit, že ji nepřítel nemůže číst, ale že ji také nepřítel nemůže změnit, aniž byste to zjistili. Čili tohle to třeba povede na nějaké způsoby, jak zprávy podepisovat, aby bylo jasné, že jsou pravé, že nejsou sfalšované. Existuje spousta dalších kryptografických protokolů. Třeba dají se vymýšlet protokoly, pomocí kterých můžete bezpečně komunikovat s různými servery na internetu. To je teď takové docela populární. Ale můžete třeba vymyslet protokol, se třeba můžeme na konci přednášky zkusit, jak si odsimulovat házení mincí po telefonu, když se bavíte s někým, s kým máte jenom telefonní spojení a potřebujete společně vygenerovat náhodné číslo, tak aby nikdo nemohl podvádět. Nebo třeba mohlo, ale k ničemu mu to nebylo. Tak i k takovéhle věci se třeba dá použít kryptografie. Ale dneska bych především chtěl ukázat, že kryptografie funguje jako stavebnice, že existují nějaké základní kostičky, kterým se říká kryptografická primitiva, neboli primitivní operace. A z těchto kostiček se pak dají stavět různé kryptografické protokoly, které už slouží k nějakým konkrétním praktickým účelům. Spoustu věcí spíš tak lehce naťuknu, protože říct to pořádně by bylo na dlouhé hodiny. Ale budu se především snažit o to, abyste získali nějaký základní přehled, abyste se celkově orientovali v tom, jak do sebe věci zapadají, byť třeba tu a tam, asi tak všude, ošidíme detaily. A konečně bych vás chtěl poprosit, abyste se nestydili ptát. Klidně by do toho skákejte, já si vás když tak skrotím a cokoliv vás napadne, tak řekněte, buď to se k tomu dostaneme hned, nebo třeba si to napíšu někam bokem a zkusíme se k tomu dostat někdy k konci přednášky. Tak. Já mám asi dotaz, jak se ptal, no, co bychom se chtěli zeptat, tak kdybychom mohli mluvit o enigmě. To by mě asi celkem zajímalo. No, popravdě, enigma je maličko mimo téma. Aha. Tedy on je to slavný šifrovací stroj, to zase ano. Ale návrh enigmy zas tak moc nesouvisí s tím, jak se navrhují moderní šifry. A kdybych chtěl povídat o enigmě, tak bych strávil tak půlku přednášky popisem toho, jak ten stroj vlastně funguje. A k moc zajímavým věcem bychom se nedostali. Ale možná na konci bychom mohli aspoň maličko zabrousit do toho, jak byla vlastně enigma prolomená za války. To je zajímavý příběh. Super. Ale teď už teda nejdřív k základu. Budeš tabule? Tak. Podívejme se nejdřív na nějakou takovou základní situaci. Kdy budeme chtít šifrovat zprávy? Nějaký šifrovaný přenos zpráv. A jak taková situace vypadá? Tak máme nějaké dvě. Zatím budu říkat osoby, za chvíli to upřesním, které si spolu chtějí povídat. V kryptografických knížkách se jim tradičně říká Alice a Bob. Alice a Bob si chtí, řekněme, že Alice chce posílat zprávy Bobovi. A mají mezi sebou nějaký komunikační kanál. Ten komunikační kanál může být kus drátu, může to být posílání dopisů poštou, může to být nějaké virtuální spojení po internetu, cokoliv. Prostě je to
něco, nějaká taková virtuální trubka, do které se dají házet znaky, bajty, něco takového a vylezou na druhé straně. Jenže svět většinou není takhle jednoduchý, protože tam může být ještě někdo třetí, kdo sedí někde poblíž, poslouchá, co se děje na tom drátě a snaží se z toho zjistit, co si vlastně chtí Alice a Bob říct. No, tenhle někdo bude C, třeba jako C, jako C jako CIA třeba. Tak a proto chtějí Alice a Bob zprávy šifrovat a můžeme si to představit tak, že Alice a Bob mají nějaké svoje krabičky. Alice má šifrovací krabičku, to bude značit E, jakožto encrypt, zašifrovat. A Bobova krabička bude dešifrovací krabička, to je krabička D, decrypt. A ještě navíc, šifrovací a dešifrovací krabička většinou bývají parametrizované nějakým klíčem. Jak Alice a Bob mají nějaký tajný klíč, kterému se říká, který budeme značit třeba K, ne, tohle to je tajný klíč. A ta krabička šifruje na základě toho klíče. A s různými klíči šifruje jinak. Tak. A rovnou k tomu řeknu dvě poznámky. První poznámka. Alice a Bob nejsou nutně osoby. To jsou prostě role v tom kryptografickém protokolu. Příště si můžou ty lidi třeba ty role prohodit. Že my jsme popisovali jednosměrný protokol, Alice posílá zprávy Bobovi. Ale pak bude chtít třeba Bob odpovědět, takže v dalším kole toho protokolu bude Bob hrát roli Alice a Alice bude hrát roli Boba. Nebo to může být ještě divočejší. Třeba Alice a Bob mohou být klidně ta samá osoba, ale v jiných časech. Třeba, když chcete zálohovat data a šifrovat je tak, aby je nikdo jiný nepřečetl, tak vlastně posíláte takovýmhle protokolem zprávu svému budoucímu já. Takže Alice jste vy teď a roli Boba hrajete vy třeba za 20 let, až tato budete chtít z té zálohy přečíst. Takže pozor, jsou to role, nenutně konkrétní osoby. Druhá věc, nad kterou bychom se mohli pozastavit, je, proč tam máme klíč? Totiž my budeme předpokládat, že, jo, a obvykle se to tak opravdu dělá, budeme předpokládat, že ta šifrovací a dešifrovací krabička, jo, krabička, já tomu říkám krabičky, jsou to řekněme nějaké programy, algoritmy, možná matematické funkce, tak já předpokládám, že ta šifrovací krabička jako taková a dešifrovací jsou veřejně známé. To, že jsou známé veřejně, je asi irrelevantní. To, co z toho plyne, je zejména to, že útočník, ten, kdo nás poslouchá, je zná. A na to, co je tajné, kromě zpráv, je klíč. Napadají vás nějaké důvody, proč to budovat takhle? Zkuste na něco přijít. Tak asi je to jednodušší, než jako dělat tajné i ty krabičky, ne? No, tak dobře, další důvody. No, kdyby bylo to šifrování založené na tom, že ty krabičky jsou jakože v těch krabičkách zabudované a někdo by ty krabičky umí používat, tak by je mohl rozmontovat a zjistit, jak fungujou. No tak, ale ty krabičky používá Alice a Bob. A někdo, že kdyby ty krabičky byly tajné, tak asi potřebujeme, aby každá dvojice Alice Bob na světě měla svoji krabičku. Svůj pár krabiček. Protože nemůžete spoléhat na to, jak jsi říkal, že tu krabičku nikdo nerozmontuje a nepochopí, jak funguje. Tak ještě nějaký důvod? Myslím, že to je proto, že těch klíčů bude hodně. No, a ten systém toho kodování bude jen jeden. No, tam, jo, ono je to tak, že vymyslet dobrou šifru je ukrutně těžké. A je strašně snadné v tom udělat nějakou chybu, kvůli které se ta šifra dá
dá prolomit. A v podstatě po celém světě je známých jenom několik málo šifer, kterým se věří. Věří ve smyslu, už jsou dostatečně prozkoumané. A jsou prozkoumané mnoha lidmi, kteří rozumí kryptografii, což jde díky tomu, že ty krabičky jsou veřejně známé. A přestože ty šifry byly dlouho zkoumané, tak v nich nikdo žádnou slabinu nenašel. Jo, ono by samozřejmě bylo úžasné, kdybychom uměli u nějaké šifře dokázat, že je bezpečná. Ale kromě v podstatě jedné jediné výjimky, o které budu časem mluvit, ale ta výjimka není tak úplně praktická, o žádné šifře neumíme dokázat, že je bezpečná. Jediné, na co umíme spoléhat, je, že zatím nikdo nepřišel na to, že by byla nebezpečná. Nebo aspoň pokud přišel, tak se k tomu nepřiznal. Takže řekněme, že dobrý šifr je na výběr málo a chceme, aby byly pořádně zkontrolované. Takže speciálně nemůžeme chtít, aby měl každý svůj. Proto je lepší tu šifru parametrizovat klíčem. Možných klíčů je spousta. A tak může mít každý svůj. Dobře. A ještě to má jednu výhodu, když to parametrizujete klíčem, že kdyby se náhodou stalo, že se ten klíč prozradí, tak Alice s Bobem se prostě můžou dohodnout na novém klíči a šifrovat dál. Pravda, když se klíč prozradil, tak alespoň u téhle šifry útočník má možnost dešifrovat libovolnou starou zprávu, ale poté, co vyměníte klíč, tak už má smůlu. Tak. A zkusme se podívat na úplně triviální příklad. Příklad je něco, čemu se říká Cezarova šifra. To je šifra, která byla známá už v antických časech. Vypráví se, že to používal Cezar, aby posílal tajné zprávy svým legiím, co je na tom pravdy se neví, ale každopádně to šifra, která už v Cezarových dobách byla známá a funguje takhle. Představím si abecedu, řekněme latinskou abecedu od A do Z, to možná, ať neřešíme to, jestli latina rozlišovala v tehdejší době I a J nebo U a V, což mimochodem za Cezara nerozlišovala, tak se dohodneme na anglické abecedě, kterou všichni známe, a kdykoliv budeme chtít poslat nějaké písmenko, tak ho zašifrujeme tak, že místo něj pošlem písmenko, které otřív abecedě dál. Takže místo Ačka pošlem Dčko, místo Ačka pošlem Dčko, místo Bčka E, F, G, H a tak dál. Na konci to bude tak, že mám dvojité V, X, Y, Z, takže z dvojitého V se stane Z, a z X se pak stane A, z Y, B, z Z, C. Prostě je to cyklický posun v abecedě. Kdybych to chtěl popsat matematicky, asi je jednodušší si tu abecedu očíslovat od jedničky do 25 a říct, že zašifrování nějakého znaku se spočítá tak, že k tomu znaku přičtu trojku, tomu číslu přičtu trojku, a počítám to modulo 26, modulo velikost abecedy, aby se mi to takhle zacyklilo. No a dešifrovací funkce je pak inverzní funkce, x minus 3, modulo 26. Dobře, tak nám by se líbilo, aby ta šifra měla klíč. O tom se ještě moc za Cezara neuvažovalo, tak o tom pojďme uvažovat teďko my. Co by mohlo hrát roli klíče? To mohl být ten posun. Ten posun, přesně tak. Ta trojka. Takže místo trojky použijeme tady káčko, tady taky káčko, takže bude to šifrování parametrizované klíčem K, dešifrování klíčem K a mám prostě X plus K, X minus K, všechno bude 26. Tak a teď se nad tím zamyslete. Přijde vám taková šifra bezpečná? Ne, protože stačí vyzkoušet jenom 26 možnosti, aby nějaký poznávač slov. A... No, přesně tak, že hlavní, jo, tahle šifra je nebezpečná z mnoha a mnoha důvodů a ten úplně nejzásadnější, a je fajn, že jste si ho všimli hned,
je, že má málo klíčů. Máme jenom 26 možných klíčů. Všechno se počítá modulo 26, takže když se dva klíče liší o násobek 26, tak šifrují a dešifrují stejně. Posun o 1 a posun o 27 jsou to tež. A ještě navíc těch 26 klíčů, jeden totiž 0, vůbec nešifruje. Vypadne po zešifrování ta samá zpráva. Takže když mám maličko klíčů, tak milý útočník může prostě vyzkoušet všechny klíče a nejspíš jenom s jedním dostane smysluplnou zprávu. No, 26 klíčů není úplně dost. Jo. To vyzkoušíte i ručně. Na to ani nepotřebujete počítač. Tak, jaké máte? Jak vás napadí další důvody, protože ta šifra je slabá? Tak je taková jednoduchá, že není těžká pochopit, tak možná i proto. Asi jakoby, že i když by se jako potom ten klíč změnil, takže ten útočník už jakoby rozumí tomu systému, jak se to vlastně jakoby šifruje, takže jako stačí mu jenom zase jako vyzkoušet. A tak útočník asi jako předpokládáme, že útočník rozumí systému. Že? Krabičky jsou veřejně známé. Tak jo, je. Když máme třeba Ačko tak a nějaký klíč, tak se vždycky zašifruje za to stejná. Takže pak se použít jako frekvence na to. Jo, to je, když si představíte, jo, další problém té šifry je, že šifruje každé písmenko zprávy zvlášť. Takže pozice ve zprávě se neovlivňují. To mimochodem například znamená, že útočník může písmenka ve zprávě přeházet. A to samé přeházení písmenek se pak projeví po dešifrování. Že útočník sice jako nerozumí té zprávě, ale může nějak upravit. A kdyby třeba uhodnul, že začíná nějakým konkrétním slovem, tak může to slovo klidně přesunout na konec. Aniž by ovlivnil zbytek zprávy. A s tím souvisí to, že to zachovává nerovnoměrnosti výskytu písmenek. Když si vezmete běžný český text, tak Aček a Eček v něm je podstatně víc než ostatních znaků. Takže tohle je hezky vidět na něčem, čemu se říká histogram četností. Histogram četností vypadá tak, že si pro každé písmenko nakreslíte, jak často v tom textu je. Čili xová osa jsou písmenka, yová osa je počet výskytů v textu. No a speciálně na Aček bude hodně, Eček bude taky hodně někdy víc než Aček, naopak třeba Xek bude v českém textu nejspíš maličko. Takže budete mít nějakou takovou křivku histogramu, která bude mít nějaké kopečky, nějaká údolíčka. Teď ji kreslím úplně nesmyslně, ale prostě víme, že na Ačku a Ečku jsou kopečky, na třeba kvéčku, xku jsou údolíčka. A co vám udělá s histogramem Cezarova šifra? No, posune vám ho o k pozic. Takže třeba, kdybyste posouvali o ty 3, tak vám vyjde ten histogram takovýhle, že bude prostě posunutý o 3 znaky dál. Teda, že tohle už bude přilepené sem. Takže podle toho, kde jsou ty hlavní dva kopečky, oproti jejich standardní pozici, můžete snadno zjistit klíč. Takže můžeme na tu šifru zaútočit nějakou statistickou analýzou. V zásadě to, co chcete po dobré šifře, je, aby ať už jste ji nakrmili čímkoliv, zejména čímkoliv smysluplným, tak aby zašifrovaná zpráva vypadala co nejnáhodněji. Rozhodně nemá mít žádné výrazné statistické vlastnosti, které by nějak korespondovaly s vlastnostmi toho původního textu. Takže to je také věc, která je na Cezarově šifře velmi
nešikovná. Že se kromě toho, že má málo klíčů, tak se rozlousnou statistickou analýzou. Ale každopádně to ukazuje ten princip šifry parametrizované klíče. Tak, Viktor se hlásí, povídej. A můžu se, co kdyby jsme měli nějaký náhodný six, třeba osmičíselný, a podle toho vždycky vygenerovali to následné číslo, kolik se posune to následující písmeno. Tak bylo by to... Jak bychom to generovali? Podle toho počátečního náhodného seedu. No a... Nějakým náhodným algoritmem. No, jako ano, vidíme časem, že náhodný, že nějaké pseudonáhodné generátory souvisí s šiframi docela zajímavě, k tomu se dostaneme. Ale jako k tomu ti řeknu, pokud by si použil dobrý náhodný generátor, tak by to v zásadě fungovalo. Jenom ty, které najdeš v knihovnách běžných programovacích jazyků, tak rozhodně nejsou dost dobré. Na to se musí používat kryptografické náhodné generátory. O tom snad bude řeč časem. Ale jak jsi říkal, osmiciferné číslo, to by ještě stále znamenalo, že máš 10 na 8 klíčů, čili 100 milionů. A to je z dnešního pohledu pořád strašně málo. Tak více čísla, to bylo jen třeba... Jako člověk by si měl uvědomit, že dnešní počítače jsou prokletě výkonné a že dnešní počítač, nějaký dnešní procesor, provede něco jako řádově 10 na 9, řádově miliardy operací za sekundu. Takže, že když klíč je nějaký řetězec, tak počet možných klíčů stoupá exponenciálně s délkou toho řetězce, což je dobrý, ale ještě 10 na 9 možností je strašně málo. To si vyzkouší na řádu sekund. Jo, ještě kdybych měl řekněme 10 na 12 klíčů, čili bilion, tak to odpovídá něčemu jako 1000 sekund, což je čtvrt hodiny. Jo, milion sekund, máte, schválně, zkuste rychle odhadnout, kolik času je milion sekund, asi tak. Nem tak 3 dny. Maličko víc. Necelé 2 týdny. Takže ještě nechat něco počítat milion sekund, když vám na tom výsledku záleží, když třeba chcete rozlouknout nějakou zašifrovanou zprávu, tak je naprosto v možnostech běžného smrtelníka s běžným počítačem. Takže ty počty klíčů, aby to bylo bezpečné, musí být mnohem, mnohem výš. Dneska takové běžné dnešní nastavení je dneska typicky, řekněme, klíč má 256 bitů, z čehož plyne, že počet klíčů je 2 na 256. A jelikož 2 na 10 je 1024, což je přibližně 10 na 3, tak 2 na 256 je 10 na 3x25,6 přibližně, což je něco jako 10 na 78. A to už je pořádně hodně. Že tam už je jedno, jestli náš procesor zpracuje miliardu operací za sekundu nebo bilion, pořád ten počet sekund, který z toho vyjde, bude výrazně větší než je starší vesmíru. A bude i jedno na těchto řádech, jestli třeba do toho počítání zvládnete, kromě svého počítače, zapřáhnout ještě milion ostatních, pořád ten výpočetní výkon bude hrubě nedostatečný na to, abyste ty klíče všechny vyzkoušeli. Mimochodem, odbočka, když navrhujete nějaký kryptografický systém a vymýšlíte takové parametry jako délku klíče,
jedna z důležitých úvah je, proti komu se vlastně bráníte. Jo. Úplně jinou strategii potřebujete, když váš protivník je vláda sousedního státu nebo bohatá nadnárodní společnost, která si může dovolit do lámání vaší šifry zapojit aspoň krátkodobě tisíce počítačů. A úplně jinak to je, když váš nepřítel je stará paní Blašková z vedlejšího vchodu, která je jenom strašně zvědavá, do koho jste se zamilovali. Ale samozřejmě člověk musí být velmi opatrný, protože nikdy nevíte, jestli náhodou paní Blašková za mladé nepracovala pro nějakou tajnou službu a to dnes tam nemá známé. Že? Takže kryptograf by měl být hodně konzervativní a nechávat všude obrovskou rezervu. Proto třeba klíče 256 bitů. Tak. No. Tak to jsem říkal. To jsme teda popsali ten základní scénář nějakého šifrovaného přenosu zpráv. Mimochodem ještě dodám, že tomuhle tomu se říká symetrická šifra. A symetrická je proto, že Alice i Bob mají tentýž klíč. Za chvíli uvidíme příklad šifer, u kterých to je jinak. Ale ještě řeknu jednu věc, o kterou jsme se spíš jen tak otřeli, než by z něčeho vyplynula pořádně. Vlastně celou dobu předpokládáme, že délka zprávy není tajná. Třeba Cezarova šifra zachovávala počet znaků zprávy. A i vlastně všechny ostatní symetrické šifry, které se běžně používají, zhruba zachovávají délku zprávy. Pozor, z toho by útočník mohl něco vyčíst. No, pokud jste výzvědná ponorka a zprávy, které posíláte, jsou buď to detailní popis toho, co jste viděli za uplynulý den, nebo strohá zpráva dnes není co hlásit, tak když tohleto šifrujete běžnou symetrickou šifrou, tak tím dáváte podstatnou informaci nepříteli o tom, jestli ta ponorka zrovna něco objevila nebo ne. Takže když navrhujete protokol, který používá symetrické šifry, je určitě potřeba myslet na to, jestli něco podstatného neprosakuje délkou zprávy. A v případě, že ano, tak se tomu můžete bránit. Jak byste se třeba v tom příkladě s ponorkou bránili? No, každou zprávu uděláme jak až stejně dlouhou a u těch, kde ta zpráva není tak dlouhá, jako tak to doplníme prostě nulama nebo nějakou náhodnou informací. Ale může být. Lorem Ipsum tam nakopírujeme. Jo. Jo. Asi ideálně tam přidáme nějaké náhodné znaky, náhodné bajty, protože čím méně toho nepřítel ví o datech, které jsme šifrovali, tím lépe. A mimochodem, jo, to také pomůže proti jedné věci, že? Kdybyste doplňovali vždycky nuly, tak pozor na to, ta zpráva není co hlásit, by vyšla zašifrovaná vždycky stejná. Takže nepřítel by viděl, že se opakují zprávy a z toho by nejspíš usoudil, že ta, co se často opakuje, je ta, že není co hlásit. Takže by ji zase poznal. Jo. Takže když používáte nějaké šifrování opakovaně, může být důležité přidat do té zprávy něco unikátního, aby nepřítel nemohl porovnávat, jestli jsou zprávy stejné. Já se připíšu něco jako zprávy mají být unikátní. Tak. Dobře. Tak. Jinak, abyste... Jo. Teď by se mi hrozně líbilo,
Když jsem vám skrz naskrz vyvrátil Cezarovu šifru a vysvětlil, proč by se neměla používat jako jinde než ve skalických a soustředkových hrách, tak kde sehnat nějakou slušnou šifru? Tak jak vypadají nějaké praktické příklady? Třeba když, jako kódy, které používají banky. No, že. Mně by se hrozně líbilo vám ukázat konkrétní symetrickou šifru, ale přesně to nemůžu udělat. Ne, že bych nesměl, protože je tajná. No, to víme, že není. Ale všechny známé šifry, o kterých se věří, že jsou bezpečné, tak jsou poměrně složité. A vysvětlit, jak ta šifra funguje a proč by asi tak mohla být bezpečná, by bylo na pár hodin. Ty bohužel nemáme. Ale zmíním aspoň jeden příklad. Dneska asi nejběžnější symetrická šifra je něco, co se jmenuje AES. A je to šifra, která pracuje typicky se 128 až 256 bitovým klíčem. Jinak detaily se dají dohledat. Dá se přečíst kompletní popis a analýza té šifry. Ale dneska to bohužel nestihne. Tak. No. Jinak, kdybyste si chtěli studovat detaily, tak ještě další dneska dost aktuální a pěkná šifra je něco, co se jmenuje ČaCa 20. Má to 256 bitové klíče, je to hrozně pěkná konstrukce. Tak, ale teď bych se už přesunul k jinému tématu. Konkrétně představte si situaci, kdy si zprávy neposílají dva lidi, ale mnohem víc. Třeba byste chtěli vybudovat nějaký systém pro bezpečné e-maily, ve kterém kdokoliv může poslat zprávu komukoliv zašifrovaně. Kdybyste to chtěli budovat ze symetrických šifer, tak by každá dvojice lidí potřebovala svůj vlastní tajný klíč. To pro miliardu lidí na světě znamená 10-18 párů klíčů. To je moc. Navíc moc, jako nevím, jak by si ty lidé ty klíče předem vyměnili. Tak, takovéhle scénáře se obvykle řeší tím, že se zavede něco, čemu se říká asymetrická šifra. Asymetrická šifra má dva klíče. Má šifrovací klíč a dešifrovací klíč. Takže ten náš plánek situace vypadá takhle. Má Alici, Boba. Alice má šifrovací krabičku, Bob má dešifrovací krabičku, data tečou. Takhle, že mezi nimi je zase ta linka internetovou divočinu, kde poslouchá kde kdo a jeho pes. A šifrovací funkce má nějaký šifrovací klíč, dešifrovací funkce má dešifrovací klíč. Tady mám dva různé klíče. A umím vygenerovat vždycky celý ten pár šifrovací, dešifrovací klíč, ale nemělo by jít jinak než vyzkoušením všech možností, ale už ty klíče jsou dlouhé, tak to nejde v rozumném čase stihnout. Tak jde jde vygenerovat pár, ale v rozumném čase nejde z jednoho klíče získat ten druhý. Takže, když máte takovouhle asymetrickou šifru, tak si můžete dovolit jeden z těch klíčů zveřejnit. Konkrétně, kdybychom chtěli navrhovat nějaký ten bezpečný šifrovat, já nebudu říkat bezpečný, protože to může znamenat cokoliv a spoustu bezpečnostních vlastností to mít nebude, budeme budovat šifrovaný e-mail. E-mail. Bude to fungovat takhle. Každý si vygeneruje
svůj pár klíčů, čili ten svůj pár KEKD a KE zveřejní. Jo, můžete si představovat pro teď, že bude jak jeden třeba celosvětový telefonní seznam, něco jako telefonní seznam, mailový seznam, kde u každé adresy nebo telefonního čísla bude napsaný ten šifrovací klíč. Ale dešifrovací klíč bude mít každý svůj soukromý. A teď, když Alice chce poslat zprávu Bobovi, tak v tom veřejném seznamu najde Bobův šifrovací klíč, ten použije k zašifrování, pošle to, ale jenom Bob má dešifrovací klíč, takže jenom Bob dokáže tu zprávu dešifrovat. Je to jasné? Můžu se zeptat? Určitě. Já jsem slyšel něco podobného ve spojitosti s blockchainem. Je to nějak... Ne. Moc, nebo, že jo. Takhle, blockchain je strašlivě neurčitý pojem. Je to přesně takové to jako moderní blábolivé slovo, které je strašně populární a nikdo pořádně neví, co to znamená. Mm-hmm. Respektive každý si pod tím představuje něco jiného. Kdybych si pod tím představoval bitcoinový blockchain, tak že bitcoin používá dvojice takových klíčů on je nepoužívá na šifrování, on je používá na podepisování té aplikace, kterou uvidíme za chvíli, ale v podstatě klíče patří k peněženkám, respektive k adresám. Mm-hmm. Rozhodně se to tam, pokud vím, nepoužívá na šifrování zpráv. Mm-hmm. Ale jako taky tam hrají roli nějaké veřejné a tajné klíče. Jo, dobře. Tak, pozor na to, klíče teď mají dva druhy rolí. Jednak si u klíče můžeme vybrat, jestli je to šifrovací nebo dešifrovací klíč. Že to je jeho role z pohledu té samotné asymetrické šifry. Ale nezávisle na tom si někdy můžu vybrat, že jedna ta půlka toho páru bude veřejná a jedna bude tajná, soukromá. Tak v případě, že to chceme používat na ten šifrovaný e-mail, tak to, co je veřejné, je ta šifrovací půlka a KD zůstává soukromé. Čili znamená to, že kdokoliv umí zašifrovat zprávu, ale jenom já ji umím dešifrovat. Hezké je, že se to dá použít i na ruby. Že když zveřejníte dešifrovací klíč a necháte si soukromí, tak místo šifrovacího systému dostanete podepisovací systém. Takže naopak KD je soukromý. Ne, KD je veřejný a KE, či šifrovací, soukromý. Co to znamená teď? Zprávu umí dešifrovat každý, ale jenom vy ji umíte zašifrovat. Což znamená, že nikdo jiný než vy nedokáže tu zprávu vyrobit tak, aby ji ostatní tím vaším veřejným klíčem dešifrovali. Což je přesně význam toho, že ta zpráva je vámi podepsaná. Tak. Jasné, jak to funguje? Můžu se jenom zeptat? Jasně. Já jenom jakoby přemýšlím, jak vlastně ten klíč jakoby funguje, aby se vlastně jako nedalo udělat jenom to, že když je ten šifrovací klíč je vlastně veřejný, tak jenom přemýšlím, proč by jakoby nemělo fungovat to, že vlastně použiju jako úplně opačný proces, který jsem použil k tomu, abych to zašifroval, abych tu zprávu jako vrátil do té původní podoby vlastně. No, protože
Protože ten proces nemusí jít jednoduše obrátit. Jo. Třeba když si moment, já budu chvíličku rozmýšlet, jestli to umím přiblížit nějakým příkladem. Tak ale, co určitě stojí za zmínku, je takový jeden z nejtradičnějších asymetrických algoritmů. To je příklad, to je algoritmus, kterému se říká RSA. A tam jsou zprávy jsou čísla. A počítáme modulo nějaké M, kde to M je součin dvou prvočísel, součin dvou velikánských prvočísel. A pak mám nějaké šifrovací exponenty, to jsou taky nějaká čísla, respektive šifrovací a dešifrovací exponent. A pak šifrovací klíč je dvojce E a ten modul, ten součin, a dešifrovací klíč je dvojce dešifrovací exponent a modul. A teďko šifrování nějaké zprávy X, ta zpráva je taky číslo, vypadá tak, že X umocním na E a vezmu to modulo M, a dešifrování vypadá tak, že vezmu X na D modulo M. Jenom, že co jsem teď neukázal, je, jak se generují klíče tak, aby to dešifrování bylo inverzní šifrování. Z toho by byla jako milá 1,5hodinová přednáška o teorii čísel. Kdybyste chtěli, můžete někdy povědět. Rád, je to hrozně pěkný kousek teorie. Ale každopádně, jo, kdybyste třeba spočítali 2 na 100 modulo nějaké číslo, 65537 třeba, nebo že kdybyste si představili modulo mocně na desítky, tak to prostě znamená, vezmi nějaký počet číslec z konce, tak kdybyste věděli, že 2 na 100 modulo 65537 je něco, co můžeme vzat to v Pythonu, kolik to vyjde, tak vyšlo 16. Tak tohle to je 16. A kdybyste nevěděli tu stovku, uměli byste říct, co umocněno na 100 modulu 65537 je 16? No, aha, tady je to zrovna jednoduché, tady jsem trošku přepísknul, takže je to 4. Já si vyberu jiné číslo, ale možná 65537 není prvo číslo, že jo? Je to prvo číslo. Teď nevím, proč mi to... Možná bych se teďko nezahrabával do toho příkladu, ale prostě, když budete znát posledních k číslic 2 na 100, bude strašně těžké poznat, že je to 2 zrovna na 100. Jo? Jasně, co si pod tím představit? Jo, jasně. Dobře. Takže už umíme posílat šifrované maily, už umíme podepisovat. Ale rovno řeknu jednu špatnou zprávu. Totiž asymetrické šifry jsou všechny pomalé. Jo, zatímco podstatě všechny známé symetrické šifry mají lineární časovou složitost, tak asymetrické šifry mají kvadratickou nebo pomalejší. Tak bych chtěl ukázat trik, jak skřížit symetrickou a asymetrickou šifru, abych dostal něco, co má v zásadě vlastnosti asymetrické šifry, ale je to rychlé. Jak to udělá? Někdy se to říká hybridní šifra. Je to hybrid
symetrické a asymetrické šifry. A probíhá to takhle. Já si nejdřív vygeneruju náhodný klíč pro konkrétní zprávu, zvolím náhodný klíč, který použiju pro symetrickou šifru, a pak tenhle klíč zašifruju tou asymetrickou šifrou. Takže představte si, že tady mám, že co udělá Alice. Alice udělá to, že má nějakou zprávu, zprávu X, pak má náhodný klíč K sim pro symetrickou šifru a teď. Pak spočítá nějaké Y, což je symetrické šifrování tím klíčem K sim ve zprávě X a pak vezme asymetrickou šifru, použije šifrovací klíč pro Boba, ten veřejný, a zašifruje tím tenhle ten náhodný klíč K sim. A tomuhle budu říkat třeba Z. A pošle Bobovi dvojici YZ. Čili jednak tu dlouhatánskou zprávu, nebo obecně dlouhatánskou, která je zašifrovaná nějakým náhodným klíčem, ale to proběhlo rychle, protože symetrická šifra je rychlá. A dokud útočník nezná ten náhodný klíč, tak to nerozluští, pokud je ta šifra bezpečná. No a pak jsem asymetrickou šifrou zašifroval jenom ten náhodný klíč. Takže Bob si umí dešifrovat nejdřív tu asymetrickou šifru svým soukromým klíčem, tím získá ten náhodný klíč pro symetrickou šifru a dešifruje pak symetrickou šifrou tu zprávu. Dává to smysl? Jo? Zkuste říct, jestli ano. Jo, určitě. Jo, super. Mimochodem, skoro, jako tohle je skoro nejběžnější způsob šifrování, který se dneska na internetu používá. Že se jakoby na nějakou inicializaci a výměnu klíčů používají asymetrické šifry. Těmi si přenesete nějaké náhodné klíče pro konkrétní spojení. A pak už používáte jenom symetrickou kryptografii, protože je rychlá. Tak. Teď. Další věc, která, když už jsme tady tak zabrousili do podepisování, tak co v tom? To podepisování, tak jak jsme ho navrhli, je v mnoha ohledech nepraktické. Napadá vás, čím se použití tohle toho kryptografického podpisu liší od klasického podpisu na papíře? Teda, jo, kromě toho, že musíme věřit bezpečnosti nějakých šifer, ale tu pro teď předpokládejme. Napadá vás nějaký rozdíl? Já tam vidím dva. Jeden je, že u klasického podpisu na papíře se můžu rozhodnout podpis ignorovat. Když prostě mám smlouvu, pod kterou je podpis, tak aniž bych ověřoval pravost podpisu, můžu si přečíst, o čem ta smlouva je. Kdežto tenhle ten náš podepisovací systém vyžaduje, abych znal ten veřejný klíč, abych si vůbec mohl zprávu přečíst. Čili abych zprávu mohl přečíst, musím něco dešifrovat. Zpráva jako taková není čitelná. A druhý rozdíl. V papírovém světě na jedné smlouvě, na jedné listině může být mnoho podpisů. Jak by se dalo zařídit, aby v tomhletom našem kryptografickém podepisování jednu zprávu podepsalo víc lidí? Jak byste to udělali?
Jo, otázka. To, ten podpis, to je vlastně ten klíč. Ten podpis, je, ne, tím podpisem je ta zašifrovaná zpráva. Prostě zpráva se v tomhle případě podepíše tím, že se zašifruje. Ten klíč je něco, co mi umožňuje v případě soukromého klíče podpis vygenerovat a v případě veřejného klíče podpis ověřit. Tak bychom jako sdíleli ten soukromý klíč s těmi ostatními? Jako... No, ale pak nebude jasné, kdo, jako, že tohle byste mohli nějak tak jednorázově udělat, ale pak to nebude mít význam toho, že to podepsali všichni, ale význam toho, že to, bude, že to podepsal kterýkoliv z nich. Mm-hmm. To je ještě něco jiného. Jo, představte si, že prostě musí, když se vydává nová série KSPčka, tak úlohy musí schválit. Ten, kdo jich vymyslel, hlavní ork a všichni hroší bohové, jeden po druhým. Tak jo, tohle jsou v zásadě nezávislé bytosti, byť některé bájné, takže by asi každý měl mít svůj vlastní podpis se svým vlastním klíčem. Jak to udělat? Tak aby se museli použít všechny ty klíče, jakože po sobě. Takže máme dvě možnosti, jak to udělat. První možnost by byla vzít tu jednu zprávu, pojďme se tady kreslit. Takže více podpisů jedné zprávy. Buď to můžeme udělat tak, že máme tu jednu zprávu a tu nejdřív zašifrujeme prvním klíčem, pak výsledek druhým klíčem a tak dál až posledním klíčem. A tady pak máme podepsanou zprávu. No to má tu nevýhodu, že kdykoliv si chceme tu zprávu přečíst, tak ji musíme n-krát dešifrovat a hlavně na to musíme mít všechny ty veřejné klíče. Co když se třeba některý z nich už ztratil? Co když zkoumáme zprávu, kterou někdo digitálně podepsal před 100 lety a jeho klíč už prostě není na světě? Tak druhá možnost by byla udělat to paralelně. Tu zprávu zašifrovat každým klíčem zvlášť a pak výsledky slepit. Jo, tohle se dá, tady na to, abyste tu dešifrovali, stačí libovolný jeden klíč, ale má to tu nevýhodu, že jste právě tu zprávu n-krát prodloužili, což je taky nepraktické. A stejně, že jo, nejhezčí představa o podpisu je něco jako středověké pečeti, že to je něco navíc, co k té zprávě přivěsíte. Když to ty naše podpisy byly prostě transformace celé zprávy. No, tak si pořídíme nějaké další kryptografické primitivum, kterým takovéhle samostatné podpisy půjdou dělat. A to třetí primitivum bude něco, čemu se říká kryptografická hashovací funkce. A hashovací funkci si můžete představit jako krabičku nějakou, budu třeba říkat H, do které vleze zpráva a vypadne z toho něco, čemu se říká buď to hash nebo otisk. A otisk má vždycky pevnou velikost. Třeba 256 bitů. 32 bajtů. To je dost málo na to, aby to bylo rozumně skladné, dost hodně na to, aby se zase nedali dělat věci typu vyzkouším všechny otisky. A chci potom, aby ta funkce nešla invertovat, čili aby když znám otisk, tak jsem k tomu neuměl zkonstruovat zprávu, že jako ono to určitě jde, protože si stačí zkoušet všechny možné zprávy
až nakonec na tu, která má ten daný útisk, narazíme. Ale nemá to jít v rozumném čase, jako třeba na žádu stáří vesmíru a tak. A neumíme najít kolizi. Neumíme najít kolizi, tedy dvě zprávy, které by se zahešovaly na to též. A funkce s těmi vlastnostmi jsou známé. Například taková funkce, která se dneska běžně používá, je funkce, která se říká SHA 256. A ta generuje ze všeho 256 bitové otisky. A s hešovacími funkcemi se dá dělat spousta zajímavých věcí. Tak například tím můžeme vyřešit ten náš podepisovací problém. Podepisuji místo zprávy, podepisuji hash od té zprávy. Takže teď budu dělat to, že zprávu pošlu úplně nezašifrovanou a k tomu pak připojím za každého podepisujícího zvlášť tím předchozím protokolem zašifrovaný hash té zprávy. A když chci ověřit podpis, tak prostě dešifruju ten podpis příslušným veřejným klíčem a zkontroluji, jestli mi vyšel hash té zprávy. Tak. No a funguje, ne? Najednou ty podpisy, že já tady jako zase tu samou věc šifruju mockrát, ale nevadí mi to, protože to, co šifruje, je tentokrát maličké, že jo? To je jenom ten 256-bitový hash. Už to není celá potenciálně mnoho megabajtová zpráva. A ty podpisy už jsou nezávislé na zprávě. Zpráva se dá přečíst bez ověřování podpisu a dají se ověřovat nezávisle. Takže už to opravdu jsou ty pečeti na pergamenu a ne ta bláznivá transformace zprávy, kterou jsme popsali předtím. Teď bych chtěl ukázat ještě jednu aplikaci hashu. Další zajímavá aplikace bude autentikace. Představte si, že Alice je uživatel a Bob je server. A Alice chce přesvědčit Boba, že zná heslo. A nemají žádný společný tajný klíč, pomocí kterého by mohli šifrovat. A Alice určitě nechce po divokém internetu posílat Bobovi své heslo. Protože kdo ví, kdo ho uslyší cestou. Tak, jak to bude vypadat? Co udělá? Tak začnu tím, že tady budu mít Alici, tady budu mít Boba. Tak, Bob pošle nějaké náhodné číslo, N náhodné, no náhodný řetězec bytů. Náhodný řetězec. Bytu a Alice pošle zahešované heslo slepené s tím enkem. Dvěma svislými čárkami budu značit prostě slepení věcí za sebe. Zřetězení řetězců. A teď si všimněte, že tenhle ten mechanismus tenhle mechanismus řeší to, co jsme chtěli. Jo. Jenom Alice umí správně odpovědět, respektive Bob by také uměl správně odpovědět, že Bob si někde také pamatuje, jaké je správné heslo. Ale Alice je jediná další, kdo zná správné heslo.
Takže jako jediná umí spočítat ten hash. Jelikož o hashi předpokládáme, že nejde invertovat, tak z té zahešované hodnoty nikdo neumí zjistit heslo. A proč tam je vlastně ten náhodný řetězec bytů? Proč nestačí prostě poslat hash hesla? Co by bylo špatně? Ta délka zase, aby se nedala nějak poznat? Ne, tak ten hash je vždycky stejně dlouhý. Tak aby nedalo poznat, co z toho je ten hash? Ne, tak pozor, to, co posílám, je vždycky hash. Ale v tom protokolu, který jsem popisoval, je to hash z hesla spojeného s tím náhodným řetězcem, co vygeneroval Bob. Jo, jasně. No tak, aby nebylo vědět, prostě poznat, která ta část z toho je to heslo. Ale tak, že z výstupu té hashovací funkce není poznat, jak vypadal vstup. To bychom uměli invertovat funkci. To jsme předpokládali, že nejde. Nebyl by ten hash vždycky stejný? Byl by vždycky stejný. Čemu to vadí? No, protože on vždycky, když tam nějaký ten vstup, tak vždycky vygeneruje stejný výstup, ne? No, jasně. A čemu to vadí? No, tak prostě kdyby byl vždycky stejný, tak by to asi bylo méně bezpečné, no. Takže když tam nějaký náhodný řetězec z těch bytů, tak... Zkuste vymyslet konkrétní způsob, jak to zaútočit. Tak poznáme třeba, kdyby člověk měl stejný heslo na, já nevím, dva servery, tak... No to je jako to, ano, jako to jednak. Poznáme, že dva lidi mají stejné heslo, nebo že pro dva různé servery má jeden člověk. Prostě poznáme, že dvě hesla jsou stejná. To by určitě nemělo jít, to je špatně. Ale má to ještě mnohem horší vlastnost. Jako? No tak, kdyby někdo měl třeba stejné heslo jako já, tak... No tak to poznáme, to, jako to už víme. Ale je v tom mnohem větší díra. Ale možná je tak obrovská, že ji nevidíte. No, ta díra je, že kdokoliv by odposlechl hash hesla, tak se může vydávat za Alici, i když nezná heslo samotné. Vždyť ten protokol už nikde to heslo nepoužíval. Používali vždycky hash. Takže jsme vlastně heslo nahradili hashem a kdokoliv zná hash, tak už může ten hash znova posílat a tím pádem se vydávat za Alici. Takže to vůbec nefunguje. Když do toho zamixujeme ten náhodný řetězec bytů, tak ten hash je pro každé použití toho protokolu různý. Takže nepoznáte, že dva lidi mají stejné heslo, protože se prostě nikdy to heslo nezahashovalo se stejným náhodným řetězcem bytů. Když jsou ty řetězce dost dlouhé, tak to, že byste dvakrát vygenerovali ten týž, se prostě za dobu života vesmíru nestane, nejspíš nestane. Má to extrémně nízkou pravděpodobnost. A navíc ten hash je vždycky vázený na konkrétní připojení k serveru, takže i když ho někdo odposlechne, tak už mu příště k ničemu nebude, protože to už ten náhodný řetězec zase bude úplně jiný. Jo? Je to jasné? Jo, ještě ty jsi říkal, že to ten Bob, nebo ten server ví to heslo, takže kdyby někdo hacknul ten server, tak má přístup ke všem těm heslům. To je pravda. Ale jako to mi přijde, že je oddělený problém. Že teda samozřejmě taková lehce drzá odpověď by byla, že pokud uživatelé nejsou pitomí, tak to, že někdo získá přístup ke všem heslům, ničemu neuškodí. Že jo, ono to uškodí podstatně jenom tehdy, když uživatelé používají totéž heslo na různé servery. A možná si můžeme říct, sakra, dobře jim tak. To přece každý ví, že se dělat nemá. Což je mimochodem krásný příklad toho, že sebelepší bezpečnostní systém nedokáže lidem zabránit v tom, aby se chovali hloupě. A
jakmile se útočník zmocní toho serveru, tak už na něm může dělat cokoliv a jako jestli zná hesla nebo nezná hesla, už je jedno, stejně může. Stejně má právo udělat cokoliv. Ale jako jasně, že to je riziko, že uživatelé používají ta samá hesla na víc místech, je reálné a asi se tomu chceme nějak bránit. Jedna z možností, co byste mohli udělat, je, že vlastně ten samý protokol si zahrajete dvakrát. Že tomu se někdy říká, solení hesel. Drobná odbočka. Jak se ukládají hesla na serverech? Popíšu zatím jenom nejjednodušší způsob, ale už ten je docela dobrý. Jo, nechci si pamatovat heslo, protože by mi ho někdo mohl ukrást a to heslo by mohlo být používané i na jiných serverech. Tak já si budu pamatovat jeho hash. Ale zase, jo, kdybych si pamatoval jenom hash, tak podle těch hashů například jde poznat, že dvě hesla jsou stejná a podobné věci, které nechci, aby šly, tak já si vygeneruju pro každého uživatele nějaký náhodný řetězec. Vygeneruju náhodný řetězec, kterému se říká sůl. A pak spočítám hash z hesla spojeného s tou solí. A uložím si jednak tu sůl a jednak tenhle hash. A pak ten protokol vylepším tak, že server mi pošle jednak to enko náhodné a jednak tu sůl a já spočítám hash z hashe, z hesla a soli a k tomu vnitřnímu hashi jsem připojil to náhodné číslo. Prostě že to, co potřebuju, je, že Alice nejdřív zahešuje to svoje heslo pomocí té soli, kterou si pamatuje server. A pak ještě výsledek zahešuje pomocí toho náhodného čísla, které dodal server. To náhodné číslo mi způsobuje, že ten protokol je pořád bezpečný proti opakování starých zpráv. A místo hesla používám to osoleně zahešované heslo, které si pamatuje server, takže server umí poznat, že to vyšlo správně. Je tomu rozumět? Jo, odpovídá to na tu tvoji otázku? Já děkuji. Tak. Super. Takže to je víc podpisů jedné zprávy a používání hashů k autentikaci. Dobře. Teď sliboval jsem, že aspoň o jedné šifře dokážu, že je nerozluštitelná. Pojďme to udělat. Tak, to je. Budu popisovat něco, čemu se někdy říká Vernamova šifra. Je to už něco jako 200 let stará konstrukce. V anglických textech se tomu často říká one-time pad. Prso vyjde najevo, proč. A šifra funguje takhle. Mám nějakou zprávu x1 až xn a řekněme, že to jsou byty. A pak mám klíč, který je stejně dlouhý jako zpráva a je úplně náhodný. Je můj náhodný a unikátní. V tom smyslu, že ten klíč je prostě unikátní špatné slovo. Je na jedno použití. Z tohoto anglické one-time pad. Ukážem, že
Tahle šifra je bezpečná jenom tehdy, když každý klíč použijeme jenom jednou a když každý klíč je náhodný. A jak se šifruje? Šifra bude úplně jednoduchý XOR. Čili výstup. Výstup bude zase nějaká postupnost Y1 až YN. Taková, že YI je XI XOR KI. Pojďme si připomenout, jak vypadá XOR dvou bitů. Když něco XORujete s nulou, tak se to nezmění. Když něco XORujete s jedničkou, tak se to zneguje. Čili XOR dvou bitů je jednička právě tehdy, když jsou ty dva bity různé. A jak vypadá dešifrování? No, vypadá jednoduše. Vezmete to za šifrovanou zprávu a zase vyxorujete klíčem. Tak tohle to vyjde zase rovné XI. No proč? Protože když vezmete bit, když vezmete do XI, jednou ho vyxorujete bitem klíče a po druhé ho vyxorujete tím samým bitem klíče, tak dostanete původní bit. Že buď to jste xorovali s nulou, pak se nic nezmění ani poprvé, ani po druhé, nebo jste xorovali s jedničkou, pak se to poprvé zneguje a po druhé taky zneguje. Takže vždycky vyjde to samé. A já teď potvrdím, že za předpokladu, že klíč K1 až KN je náhodné, tím myslím rovnoměrně náhodné v tom smyslu, že každý bit nezávisle na ostatních je s pravděpodobností 1/0 a s pravděpodobností 1/1, pak ta zašifrovaná zpráva je prostě taky náhodná posloupnost. A z náhodné posloupnosti nelze vyčíst žádné informace, kromě její délky. No tak takhle silné tvrzení si rozhodně vyžaduje důkaz. A uvažujeme takto. Pokud jo, ty byty na jednotlivých pozicích ve zprávě spolu nijak neinteragují, takže stačí uvažovat šifrování jednoho bytu. Tak pokud XI, či původní byt je 0, pak s pravděpodobností 1/0 příslušný byt klíče je 0, takže se to vyxoruje na nulu a s pravděpodobností 1/0 byt klíče je 1, pak se to vyxoruje na 1. A pokud XI je 1, tak za pravděpodobností 1/0 je klíč 0, takže se ho vyxoruje na 1, nebo s pravděpodobností 1/0 je klíč 1, takže se ho vyxoruje na 0. Takže jsme právě dokázali, že ať je x cokoliv, yi je 0 nebo 1, obojí s pravděpodobností 1/0. Čili je to úplně poctivý náhodný bit. Čili jsme dokázali, že pokud je klíč náhodný, tak ta zašifrovaná zpráva nijak nesouvisí s tou původní zprávou, kromě délky. To je poněkud překvapivé, protože to jde dešifrovat. Jak si takovou věc vyložit? No, jo, vy můžete mít dvě věci, z nichž každá je dokonale náhodná, ale které jsou nějak navzájem provázané. Představte si, že máte, že první bit jste získali hozením korunou a druhý bude jeho negace. Tak když se podíváte na každý z těchto bitů samostatně, tak je to dokonale náhodný bit, když máte dokonale náhodnou korunu. Ale když se na ně podíváte jako na dvojici, tak jsou možné jenom dvojice 0, 1 a 1, 0, takže dohromady už to je nějak provázané. A tady právě máme jednu posloupnost náhodných bitů, což je klíč, sama o sobě dokonale náhodná, druhou posloupnost náhodných bitů, což je ta zašifrovaná zpráva, sama o sobě taky dokonale náhodná. Ale tyhle dvě náhodné věci jsou provázané, takže když je znáte obě,
tak už z toho můžete vyčíst nějakou informaci. Dává to smysl? Jo. Řekněte, prosím. Jo. No a teď se podívejme, čo, jaké, jak se dá tak... No, ještě jednu věc. Když ten předpoklad, že, je to celé, že to celé použijeme jenom jednou, je naprosto zásadní. V okamžiku, kdy zopakujete klíč s nějakou jinou zprávou, dopadne to strašně. Co se stane při opakování klíče? Představte si, že máte jednu zprávu Y, která je X XOR klíč. Když XORuju zprávy, prostě znamená to pobytek. A pak mám druhou zprávu, kterou jsem zašifroval jako X čárkou, kterou jsem zašifroval tím samým klíčem a vyšla mi Y s čárkou. No a prohnaný lišák útočník vyxoruje ty dva Y, ty dvě zašifrované zprávy. No tak dostane X XOR K, XOR X s čárkou, XOR K, což po troše upravování je X XOR X s čárkou. Jo, zase jste prostě s tím samým klíčem XORovali dvakrát, to jich se navzájem vyrušil. Čili když se podíváte, jak se liší ty dvě zašifrované zprávy, tak ten jejich rozdíl, myšleno XOR, je roven rozdílu těch původních nezašifrovaných zpráv. To je docela fail. A mimochodem, jako vůbec tohle souvisí s tím, k čemu se vůbec hodí Vernamova šifra, když potřebujete pro každou zprávu jiný klíč. Napadá vás nějaké použití? Tak pro zašifrování nějakých velkých dokumentů, které třeba nepotřebuju šifrovat často? No, že jo. Ono to na první pohled vypadá neprakticky, protože problém předat n-bitovou zprávu bezpečně jsme převedli na problém bezpečně předat n-bitový klíč. To vypadá, že je vcelku k ničemu. Ale napadá vás situace, kdy se to hodí? No jedna taková je v tom, že vy si můžete ten klíč předat mnohem dřív, než potřebujete vysílat tu zprávu. Představte si, že vysíláte špiona do nepřátelské země, tak když ho tam vysíláte, tak mu dáte klíč. On má celou dobu ten klíč sebou a jednou vám chce něco sdělit, tak to zašifruje tím klíčem. Dobře, tak špion chce asi poslat víc zpráv, tak mu dáme knížku, v které bude hromada klíčů. A on postupně ty klíče používá. Takže vlastně pak už je to, jako, jo, vlastně tím jsme vlastně jsme zařídili, že sice potřebujeme vyměnit klíče, ale ty klíče vyměníme někdy v minulosti, kdy ještě s tím špionem můžeme komunikovat bezpečně. A pak ty klíče používáme. Vypráví se historka, nevím, nakolik je pravdivá, že tuhle tu šifru používali Sověti za studené války, že sovětští diplomaté všude možně po světě, když přijeli na do té cílové země, tak si přivezli knížku, v které byly klíče. A pak prostě posílali postupně jednu zprávu za druhou a takhle to dělali mnoho let, až jednoho roku jim klíče došly. No a diplomat si řekl, no tak klíče došly, co můžu dělat? No tak já tu knížku používám už 20 let, ty staré klíče už si dávno, ty staré zprávy už si dávno nikdo nepamatuje. Tak prostě přetočil knížku na první stránku a začal klíče opakovat od začátku po 20 letech. Jenže netušil, že američtí špioni na tenhle ten okamžik celý těch 20 let čekají, že velmi pečlivě zaznamenávají úplně všechny zprávy, co Sověti vysílali. Takže pak přišli na to, že Sověti začali opakovat klíče. A to jim umožnilo
nejen rozšifrovat ty nové zprávy, ale také postupně většinu těch historických. Takže Vernamová šifra může být někdy praktická, ale na opakování klíčů opravdu bacha. Pak je to děravé jak řešeto. Mám dotaz. Nedalo by se to použít, jakože v té, že máš teda jeden klíč, který teda tomu špionovi dáš předtím, než ho tam pošleš. A kdyby ti třeba další klíč poslal s tou zprávou, co posílá? Tohle je pěkný nápad, ale nebude to fungovat. Protože ty potřebuješ, aby ten klíč byl stejně dlouhý jako zpráva. Jasně. Takže jako vlastně, že kdyby si ke zprávě chtěla přibalit klíč, tak o to delší klíč potřebuješ na zašifrování té zprávy. Jo, jasný. Jo, jako ono se dá obecně ukázat, že kdyby si studovala všechny šifry, které jsou takhle dokonale bezpečné, tak se o nich dá dokázat, že když potřebuješ celkem přenést n bitů zprávy, potřebuješ k tomu, ať už to děláš jakkoliv, alespoň n náhodných bitů, které jsou z kterých je odvozen klíč. Takže tohle, co jsme provedli, jako nejen, že je dokazatelně bezpečné, ale to, že je to takhle náročné na množství náhodných bitů, je dokonce dokazatelně nevyhnutelné. Bohužel. Ale mimochodem to, co se někdy dělá, je, že místo opravdu náhodného klíče použijete pseudonáhodný generátor, nějaký, a jeho počáteční stav bude vlastně klíč od symetrické šifry. Ale na to bychom potřebovali náhodný generátor, který nejenže je statisticky náhodný, ale například nepřítel ho nedokáže předpovědět. Jo, potřebujete, aby i kdyby nepřítel uhodnul předchozí kilobajt dat vygenerovaných tím generátorem, tak nesmí být schopen spočítat vůbec nic o následujícím bitu, co ten generátor vygeneruje. Takže to jsou mnohem, mnohem striktnější požadavky, než máme na běžné náhodné generátory v programovacích jazycích. Ale pojďme si ho sem napsat, to je kombinace s pseudonáhodným generátorem. Proč říkám pseudonáhodným a ne náhodným? Protože to, jestli se na počítači nějaká opravdová náhoda dá generovat, vlastně vůbec nevíme. Jeden pohled je, že počítač je čistě deterministický stroj, takže opravdová náhoda v něm prostě nikde není. Nejde to nějak pomocí kvantových počítačů? No, problém je, že my jako neumíme nijak dokázat, že to, co kvantová teorie popisuje jako náhodnost, opravdu náhodné je. Jo. Jakože ještě... Jo, takže tady by byl trik takový, že tady mám nějaký náhodný generátor, jeho počáteční stav je klíč, nějaký, pevně dlouhý, z toho generátoru padají náhodné bity a ty se xorují ze zprávou a tady mám zašifrovanou zprávu. Tohle je konstrukce, které se někdy říká proudová šifra. Dál do nich asi nemáme čas zabíhat, ale koncept je v podstatě takovýhle, že použiju tu dokonalou Vernamovu šifru, ale místo opravdových náhodných bitů použiju nějaké pseudonáhodné bity. A takže vlastně bezpečnost toho celého pak závisí na bezpečnosti toho pseudonáhodného generátoru. A ještě jsem chtěl zmínit jednu věc. Takovou poměrně ošklivě problematickou. Vraťme se zpátky k tomu systému té bezpečné pošty. Tam jsme potřebovali, aby všechny tajné klíče, všechny veřejné klíče, aby všechny šifrovací klíče byly veřejné. Takže aby Alice mohla zjistit, jaký je Bobův šifrovací klíč. No, problém je, že je to potřeba zjistit bezpečně.
Že představte si, že přijde útočník, bude se vydávat za Boba, respektive spíš bude se vydávat za ten veřejný seznam klíčů. A když se Alice seznamu klíčů zeptá, poslyš sezname, kdo je na světě nejkrásnější? Ne, to je jiná pohádka. Jaký je Bobův veřejný klíč? Tak místo, aby Alice dostala ten správný veřejný klíč od Boba, tak útočník místo toho podstrčí svůj veřejný klíč. Takže Alice pak spokojeně šifruje bezpečnou šifrou, ale bohužel útočníkovým veřejným klíčem, nikoli Bobovým, takže útočník si všechno přečte. A navíc útočník to pak může zašifrovat Bobovým veřejným klíčem a přeposlat Bobovi. Takže Bob nic nepozná. Takže tohle to vede na něco, čemu se říká problém distribuce klíčů. A chtěl bych aspoň nadhodit pár možností, jak se tohle to dá řešit. Čili jak problém byl, jak Alice zjistí Bobův veřejný klíč. Něčí veřejný klíč. Alice spolehlivě zjistí, bezpečně zjistí. Tak první možné řešení, nebo takhle, všechna známá řešení vyžadují někomu věřit. A jedna z možností je, že existuje nějaká centrální autorita, která spravuje ten seznam klíčů. Tomu se většinou říká registrační autorita. A všichni věří registrační autoritě. Takže mám. Ta registrační autorita, které všichni věří. A znají její veřejný klíč. Bezpečně prostě mají uložený její veřejný klíč. Registrační autorita si pamatuje všechny dvojice, tady jsou dvojice jméno, třeba Bob, a klíč Bobův a tak dál. A teď tady Alice. Alice pošle registrační autoritě dotaz, jaký klíč má Bob. A registrační autorita vrátí podepsanou odpověď, že Bob má klíč K plus čas plus podpis. Jo, já potřebuju, aby ty odpovědi měly i nějaké časové razítko, aby někdo nemohl Alici poslat starou odpověď, kterou si zapamatoval. Takže registrační autorita řekne, že Bobův klíč je tenhle a podepíše to. A jelikož všichni znají veřejný klíč registrační autority, tak všichni umí ověřit, že ta odpověď je opravdu od registrační autority, že není falešná. Jaké jsou problémy s tímhle? Proč byste tohle nechtěli používat? No a to, že to dokážou ověřit, že mají ten veřejný klíč, znamená to, že to můžou i rozšifrovat? Ne. Jenom ověřit. Že, jako myslíš Bobu veřejný klíč? No ten, že když tam dá ten podpis, tak jestli to znamená, že to tím jako rozšifrují, když mají tu ten veřejný klíč. Takhle, pozor, v téhle podpis třeba je zkonstruovaný pomocí těch hashovacích funkcí. Jo, jasně. Jo, v téhle zprávě není nic tajného. Jo, jako to, že Bob má klíčka, je veřejná informace. Čas útočník uhodne podle svých vlastních hodinek. Takže tohle se všechno může poslat nezašifrovaně. Jediná kryptografie v tom je ten podpis. Aby bylo jasné, že to je autentické
a že si to nevymyslel útočník, že to opravdu vydala ta pravá registrační autorita. Jo, a to si můžu ověřit, jasně. Mhm. Tak, na to máš ten veřejný klíč, aby si to mohla ověřit. Tak. Ale problém tohoto systému je, že vlastně registrační autorita musí být pořád v provozu. Že v podstatě potřebujete dokonale spolehlivou registrační autoritu, protože kdykoliv registrační autorita vypadne, tak si nemůžete s nikým povídat, protože neseženete jeho klíč. Tak se dá použít jiný trik. A to je třeba věc, která se dneska dost používá na webu. Já jako má to hromady problémů, ale v hrubých rysech je to rozumné. A to je něco, čemu se říká certifikační autorita. Zase, všichni znají její veřejný klíč. A generuje certifikáty. A certifikát vypadá vlastně dost podobně jako odpověď na registrační autority. V certifikátu je, že to je Bob, klíč, pak nějaký rozsah času, kdy to platí od do a podpis. A Bob, a teďko, když uděláme tohle, tak Bob při navázání spojení pošle Alici. Pošle dvě věci. První věc, kterou pošle, je Bobův veřejný klíč. Jo, pardon, tady v tom certifikátu se většinou posílá hash toho klíče. Bobův veřejný klíč a certifikát. Takže Bob klidně může posílat veřejný klíč pokaždé. Na to nepotřebujeme žádnou centrální databázi. Vlastně, že s tou certifikační autoritou se Bob baví jenom tehdy, když si od ní nechává jednorázově vydat certifikát. Ten může platit třeba rok. A pak kdykoliv se s někým začne bavit, tak pošle svůj veřejný klíč a ten certifikát podepsaný certifikační autoritou, který dokládá, že tohle je opravdu Bobův veřejný klíč. No a jo, Alice se nepotřebuje vůbec bavit certifikační autoritou, jenom si popovídá s Bobem, Bob jí pošle svůj veřejný klíč a certifikát a Alice si jenom ověří podpis na certifikátu, protože zná veřejný klíč autority a tím pádem ví, že tenhle ten klíč, co jí poslal Bob, je opravdový Bobův veřejný klíč. A tím pádem, že se baví s Bobem a nikoli s útočníkem. Tohle má samozřejmě ještě spoustu problémů. Napadá vás nějaký? No, to už to nejsou moc problémy, které by vyřešila kryptografie. Ale hlavní problém všech systémů s registrační nebo certifikační autoritou je ten, že musíte najít někoho na světě, komu všichni věří. Napadá vás někdo takový? Těžko bude. Takže dají se pak vymýšlet různé věci jako vícenásobné certifikace, že máte třeba na světě 20 certifikačních autorit a chcete a jste se ochotní bavit jenom s tím, kdo dodá certifikáty od alespoň třech různých certifikačních autorit, protože šance, že podvodník uplatí tři různé autority, aby vydali falešný certifikát, je daleko menší, než se mu to povede s jednou autoritou. Takže takhle pak můžete zase nějakými technickými prostředky nebo kryptografickými prostředky ten nedostatek důvěry v jednotlivé autority kompenzovat. Ale už to pak začne být poměrně složité. Každopádně tím už začínáme pomalu přetahovat. Takže já bych s dovolením dal ještě krátký prostor na dotazy.
Co vás k tomu napadá? Tak. Možná, není to jakoby úplně tolik témat, to spíš na takový jako praktický dotaz, jak třeba už jakoby různý prohlížeče v dnešní době jednak nabízí to, že se jakoby pamatujou vaše hesla na různé stránky a jednak třeba teďka už je i vám jako vlastně vygenerujou jako nějaký jako rádoby náhodný prostě řetězec znaku, který používáte jako heslo. Myslíš si, že to jakoby třeba bezpečnější, než jakoby mít několik svých hesel, který jakoby nikomu nedávám a jenom si jako pamatuju, než třeba tohleto? No, takhle. Mně přijde velmi zásadní, abys na každém serveru používal úplně jiné heslo. A aby ta hesla obsahovala dostatek náhodnosti. Prostě třeba běžné české slovo nebo dvojice slov v sobě má tak málo náhodnosti, že není problém pro útočníka, když se zaměří na tvůj účet, vyzkoušet všechny možnosti. Takže potřebuješ něco, co je relativně dlouhé a dost náhodné. A teď, jo, samozřejmě, mohl by si mít notýsek, do kterého si píšeš na papír, jaké heslo kde máš, ale generovat ta hesla počítačově dává smysl, aby byla dost náhodná. A nejspíš si neumíš pamatovat 50 náhodných dlouhých hesel. Nebo nechci tě podceňovat, ale minimálně je to děsná otrava. Já si náhodný dlouhý hesel pamatuju tak 15 a úplně mi to stačí. A tím pádem se hodí svěřit tu správu hesel nějakému softwaru. Ale software na správu hesel teď píše kdekdo. A spousta z nich není moc kvalitní. Speciálně, co by asi člověk chtěl, aby ten seznam hesel byl na tvém disku nějak slušně zašifrovaný. Mm-hmm. Ale že ono, tohleto je vlastně docela komplikované, protože zase by si člověk měl začít přemýšlet, proti komu se brání. Jaká je tvoje představa o útoku? Speciálně u správců hesel, tři nejtypičtější scénáře jsou jednak útok z dálky. Prostě nějaká zlomyslná webová služba, tak tam, když je ten správce hesel jakkoliv rozumně navržený, tak prostě útočník neuspěje. Třeba proto, že většina rozumných správců hesel vyžaduje ruční potvrzení na to, aby to heslo někam zadali. Aspoň jedno kliknutí na potvrzení. To se těžko obchází. Jako můžeš to obejít tím, že se pokusíš mě přesvědčit, že lezu na jiný web, než si myslím, což ve spoustě případů jde, že jo, zvlášť v doménách, které dovolují unicodové znaky ve jménech subdomén, tak jako například latinkové malé p a azbukové malé r vypadají na rozeznání podobně. Takže můžeš mě možná podvést tím, že mě nasměruješ na doménu, o které si budu myslet, že je to tak, kde se chci přihlásit. Ale tím je neošidíš zas tak snadno, protože třeba můj správce hesel si ta jména domén porovnává sám, takže já se budu divit, jak ty, že to nenašel. A asi to budu zkoumat. Tak to je jeden model útoku. Jiný model útoku je, prostě někdo přijde a ukradne ti počítač. Proti tomu se můžeš chránit tím, že ta databáze bude zašifrovaná. Klíčem ty zadáš vždycky, když se přihlašuješ do počítače. No jo, ale pak je třetí model útoku. Někdo ti ukradne počítače, pak ti ho vrátí. To je překvapivě mnohem horší, protože si nikdy nemůžeš být jistý, jak zmodifikoval software, co na tom počítači běží. Neupravil náhodou toho správce hesel tak, aby po zadání toho hlavního hesla všechna hesla dešifroval a poslal mu e-mailem? A tohle to je typ útoku, proti kterému se bránit skoro nejde. V zásadě kdokoliv, kdo bere bezpečnost vážně, tak se na to kouká tak, že pokud se počítač dostal fyzicky do rukou útočníka, tak naprosté minimum je všechno kompletně smazat, přeinstalovat.
Kdybys byl tajná služba, tak naprosto minimum ten počítač sešrotovat a už ho nikdy nepoužít, protože ten trojský kůň může být klidně i v hardwareu.